u druhého betka vlogu. Mne další den, dneska budeme měnit olej a zítra budeme jebat možná už ten motokufr, takže si to ukážu. Takže i naše betka má na to 992, takže já ho chci po tisícovce vyměnit, takže teďka to jdu na chvilku nastartovat a projet. Nádobu na vypuštění mám tady, Rockstara, jo, to by mohlo stačit. A pokud ne, tak je to v hajzlu. Tady máme ještě 17 klíč na vypouštěcí šroub, který je někde dole. Jo, tady. A mám i nový olej, co jsem koupil. Byl drahý jako svině. Mám tady Divinol, jo. 185 Kč, jo. Je to 10W40, Bike Racer 4T, jo. To pro silničku, čtyřkolku a buzno leto. Tak možná to bude i na betko leta, no to nevím. Já to zkusím nastartovat ze studena. Takže zapnu klíče. Pustím benzín. Jo, do boku je to vyplý, takže já ho pustím dolů, tak. Vytáhnu ten sytič. Tak, zasekneme do horní úvrati. A je. Takže já to zavřeju a pak se tam ozvu. Tak, teďka si vezmu vypouštěcí nádobu a 17 klíč. Mám to tak nějak podložený, to přední kolo, aby to motor byl ve vodorovné pozici. Tady vyndáme měrku a víčko. Jo, to je dva v jednom. Někam to rychle položím. Ty vole, kam to dám? Třeba sem. A vezmu tu 17. Padík, já vám to ukážu. Všecko. Na kterou stranu se povoluje, když se vypouští olej, počkej. To je... Takhle, no počkej, já to zkusím. Vůbec nejsem jistý, no. No dobré, já to střihnu, až to vychčije ven prostě. Je to horký. Tak pozor. Já to, aby to bylo nějak vidět ještě. Aby to bylo nějak pod tím, aby to nevyteklo na zem. Ty vole, to bude zábava. Tři. Možná dva, jedna. Teď. Tak a už čije ven. Tak. No a nyní budeme čekat asi tak 10 minut, až ten olej vyteče úplně ven. Já tady mám ještě druhou nádobu. Kdyby tady toho bylo moc. Ani půl litr to není. Takže teďka to bude takhle pomaličku vytejkat a já to budu kontrolovat. Až to vyteče úplně, tak se zase ozvu. Takže momentálně jsem na prvíšce, olej do Divinol jsme nalili, ale vlastně vylili jsme to do těch plechovek, pak jsme očistili ten šroubek, dali jsme ho zpátky utáhli. Měrku a víčko jsme zároveň vytáhli, utřeli, očistili a olej jsem tam lil, jako jsem na něj trichtýř, tak a na tom olej nebyl takový ten šulin plastový, jak to vlastně vytáhnete a můžete to lejt, to úzký. A nic jiného jsem na to neměl, co by pasovalo, tak jsem musel prostě použít plechovku, namačkat, uříznout vršek, namačkat na ní takovou hranku, aby to tam stejkalo, takovou nádobku na nalejování, nalil jsem tam asi 650 až 700 ml oleje, nebo tak nějak. A ukazovalo nám to tak dvě třetiny náplně, takže až půjdu ještě doma, tak to doleju úplně na max, jo, a pak už to nebudu muset řešit. Uvidíme, jak dlouho. Olej v BC se jinak mění poprvé po 500 km a pak po každých 2000, takže máte na to 500, vyměníte olej. Motor je zajetej, což si myslím, že není, podle mě až po 1000 km je zajetej. A pak nalijete další olej a až bude mít 2000 km, tak vyměníte a pak každý 2000. Ovšem, jakož tady ten olej po 500 km nikdo nevyměnil, ani já, a ten motor se ještě furt zajíždí, tak já to beru tak, jako že po prvním záběhu těch 1000 km prostě se udělá záběh, pak se vymění olej a teďka ve 2000 zase vyměníme olej potom a pak už každý 2000 bude měnit olej a teďka si to ukážeme.
Jo, takže tak vypadá betka, jsem tam zapomněl včera dát ty fotky od toho vlogu, ale to asi nevadí. Jo, tak vypadá betka, jo. To je ono. Je prostě tam Ingingo, jo, Číňa. A ne, se líbí betka, jo. Se nejvíc mi líbí z té strany ten Weifuk, ten je prostě úplně pesný, ty vole. To je nádhera. No a teďka to důležitý. Betka už má na to 1000 km. A? Prvních 1000 km máme za sebou. Takže už tady ta 1.0 není a už tam místo jednička. Máme na těch prvních 1000 km. Takže potom vlastně bude mít na to 10 000, tak ta reflička bude tady. A doufám, že ta betka na spojí nejezdí 100 000 km. Se dělám srandu, ale dobrý, ne? Takže tak no. To by bylo pro dnešek všechno a doma pak doleju ten volej a zítra. Dneska ještě vyřídíme na úřadě přepis, to už pak neuvidíte. A až to budu mít přepsaný ještě, tak zítra dostanu motokufr, takže zítra tam budeme zkoušet. Minimálně zkoušet, maximálně se to může povést. Místo té druhé sedačky tam naimplantovat motokufr. Protože já na tom vlastně nikoho nevozím, jo, a ty stupačky dělají docela kokravá za jízdy, jo. Oni tam ani moc nedrží, tak je potom když tak odmontujeme, jo. Jo, a tlumiče má taky nastavený, takže to není vhodný pro jízdu ve dvou lidech, takže tak, no. To je zítra, se uvidíme, až budeme dávat motokufr. Zatím se mějte a čus. S Petkou jsem pokračil za jeden den. Ještě jsme pokračili teda s Felicí, vám taky ukážu, jsem vám chtěl ukázat a zapomněl jsem na to. Tak tady máme tu felinu, ošklivou. Felina je po kompletním vysání interiéru a v debordelizaci. Máme na ní nový letní kola, takovýhle stříbrný, matadorky tam máme. Jak můžete vidět, tak ty naše opravy už zase začaly hnít znova, takže jsme to opravili na málo. A kašlu na to, to už bude vyhovovat. Teďka po té myčce se tenhle jako pěkně leskne na té felině, jo. To je jako nádhera. No za týden to bude zase zaprášený, ale ta myčka nechává kapičky po sobě. Jo, můžete vidět, jo, že to je jako, to je hnus, to se mi nelíbí. To je ideální setřít útěrkou z jelena, jako to dělal Airbus. No a další věc, který jste si mohli všimnout, tak na felinu jsem dal stříbrný nárazník, koupený na vrakáči, protože to tak je, no. A mám tady ještě nový rámečky Auto Esa, za to děkuju jednomu nejmenovanému takovému člověku, bez kterého bych neměl tu felinu a ani tyhle rámečky. Teda tuhle felinu od něj jsem neměl, ale tu předchozí ano. A víc prozrazovat nebudu. A jo, tady teda takový hniloba, no, ale jako za 450 byl ten nárazník. Já už mám půl roku, jo. Takže to je k Felici. To je Felice, ale jsem o tom točit nechtěl. Nic víc na ní dělat nebude, pak půjde stejně do šratu. Tak, tady máme betku. Takže z betky jsem oddělal zadní stupačky, ještě jsme mimochodem vyřešili problém brzdových světel. Tam stačí vždycky narovnat žárovku a už svítí, takže musíme udělat novou objímku. To je ta čínská, je na hovno. Tady by bylo vhodné ještě udělat ucpávku do rámu. Jako. To má babeta třeba, nebo tak. No a dneska jsou nastavený tlumiče úplně na tvrdo a pak tam zase úplně na měko. Si pak musí jo zase, jo, to vždycky tady chytnete klíčem za ten a to. Tady jsme to dneska zkoušeli, jak to jede ve dvou, jede to málo, tak. Do nádrže jsem nalil dneska Vervu 100, závodnický benzín, na zkoušku, volej funguje normálně, ještě jsme museli dotáhnout dneska Weifuk, protože malinko foukal, a ještě jsem zkoušel udělat tady ten plášek, a pod tím pléškem je restrikce, taková trubička, to je až zase do celého Weifuku, a to omezuje výkonově betku, a já to tam bohužel mám, takže pak bude i video, jak vlastně odblokovat tady betku. Máme ještě vlastně asi do teďka povolený Weifuk, mám takový dojem, ten se ještě musí dotáhnout. A jináč tady máme oddělaný zadní stupačky, což je vlastně jednoduchý. Tu stupačku vlastně tady máte takovýhle čep. Jo, tady máte závlačku a podložku. Easy, to odděláte máme v ruce. Ani bez nářadí. No jak sedačka, jak se přidělá sedačka, to jsme taky oddělali sedačku. A pokud tam nemáte tu ten šroub, tak ho tam mít ani nemusíte. Důležité je, že tady jsou takový plastový ty příchytky. Těma se to zahákne takhle jako do toho nosiče, do toho plechu, takhle to tam zaháknete. Pak jsou tady tu ty kraviny, se jim takhle vlastně vytočí, jo, a zaseknou se, jo.
si ukážeme, co ty plastový kraviny se zaseknou tady o tohle a ty kraviny se zaseknou tady o tu hranu. Jo, a tak je drží sedačka a pak se zajistí tady v té dírce tím šroubkem. Místo té sedačky, tady mám plotnu na kufr, motokufr od značky Honda. Jo, je ten kufr, takže značkový, stál nás 200 korun, což je docela dost. Je přidělaný takhle drc páskama úplně všude. No to je prasárno, to je hnus. No. Tady je ten kufříček, když ho odemknete a můžete zmáčknout toto tlačítko, tak vlastně mačkáte tohle, jo, zamačkáváte, jo. A to je vlastně zacvakávání toho kufru, takže vy ho tam vozit celou dobu nemusíte na té motorce. Stupačky, a to jsem neudělal jenom k tu sáčku kvůli motokufru, protože ve dvou silnou motorce prostě jezdit nebude. No to nemá smysl. Tak teďka to nasadíme do té žuzny a uděláme jeb. A kufr drží. Kufr drží teda tak nějak jako na půl. Můžete vidět, on teda tady drží za to, ale tady je trošku vůle. Ten kufr vlastně celou jízdu bude dělat takhle. Takže pokud to bude na hovno, tohle. Pokud tohle bude na hovno a nebudu s tím spokojený, s tím, tak to budeme muset vymyslet jiný způsob. Máme tady ten kufr navrtaný, někde díry, tak bychom ho pak přimontovali na tvrdo k té plotně, jo? To je jenom tak na zkoušku, to si pak řekneme, jak to dopadlo. Jinak teda jsem zvědavý, jak to pojedu na Vervu 100, ten Pionýr na Vervu 100 nereaguje. Pionýr jede na Vervu 100 úplně stejně, jako kdyby tam byl normální benzín. Ale pokud máte na vaší benzínce jenom E10 Natural, tak tam lejte tu Vervu, to je tam nezničí karbec, to je kvalitnější benzín. Skúter s ní jezdil jako svině, tak uvidíme, jak z ní bude jezdit betka. No a teď konc, ještě. Tady máte takovýhle klíček, jo, otevřete, tady tohle zmáčknete, jo, já vám to ukážu. Jo, takhle zmáčknete, jo, dívejte, jo. Tak to vyjede, vyjebete to tak a otevřete to. Tady máte normálně něco jako plynovou spěru. Ale a tady máte místo. Můžete tam dát takhle helmu. Jo, takhle. Jo, tam jde. Ta Foxka endurová, to tam nejde. Tady mám takovou brašnu, ta byla tady vepředu, tu jsme dali do hajzlu. Tak tady jsou, v té brašně jsou žárovky, takhle zabalený, v ceně vozidla, že? Pak v té brašně by byly ty drcpásky, které jsem všechny zneužil, se teďka snažím zapnout. Ono to zrovna dvakrát dobře nejde. Tak, no hurá, brašny, vole, to tam máme, tady otevřeme tuto, dáme tam drcpásky, pokud máme drcpásky na cesty, máme tam jedny kombinačky, prasárna, takhle to zavřeme, tu a tu, je to největší, tam dáme motolekárničku, to byla taky v ceně vozu, v ceně motocyklu, pardon, a další kombinačky, to je kombinaček a drcpásek, není nikdy dost. A ještě 10 plochých šrubováků ideálně. A ještě, kdyby tam byly mountpáky a lepení, tak se můžu vydat na 200 km cestu. Jo, tady je vidět, že je ten kufr navrtaný, což je různá prasárna. To jebnem, tak, a zavřem. Jo. A zajistíme tímto způsobem. Uděláme pres, jo. Tak máme zapresováno. A vyndáme, jo. A kufr drží jak po másle. Takhle to vypadá. Na to pak ukážu z dálky fotku. Jo? A kufr jsme naleštili, jsme ho vyčistili k čističem karburátor, kde nic jiného jsme neměli, a kokpit sprayem jsme to pak takhle naimpregnovali, jo? Ale je vidět, že už ten kufr je lehce takový podjobaný, jo? A tady, jo? Ale jinak jako je pěkný ten kufr, jo? Tak jak jsme ho naleštili, tak vypadá moc a moc dobře. Tak, no a poslední věc, přibyly tady dvě nálepky, a to Applácká nálepka, kterou jsme dostali k iPhoneu, to je iPhone, je naše nejoblíbenější značka telefonu, a Vencácká nálepka, to je naše nejoblíbenější značka bot zase, jo. A obě dvě ty firmy jsou z Kalifornie. Tak a tím bych to skončil, tohle. To je asi všechno, no. A jinak jsem zjistil, že každému, kdo má toho champa tohle, tu champa, betku, že mu vždycky praská tu ten plast tady, vždycky. Třeba znám člověka, který na tom najel trošku pár kilometrů a třikrát mu praskl ten plast a třikrát ho měnil. A já jsem se koukal na e-shopy a prodávají jenom ten, co patří na druhou stranu, to ten nemají. No a voleje je dostatek.
Takže já pak se vám ozvu z nějaký jízdy, jak to dopadlo. A mějte se a čus. Takže, dneska je teda ten další den, už jsme s motokufrem projeli nějakých kolem 50 km, se teďka užívám prostě ježdění. Takže jak to vypadá nějak, jo? Jo, tak vypadá betka s motokufrem. No nevypadá to úplně nejlíp ani nejhůř, no. Tady vidíte jedna sedačka, jak můžu říct, že jako ono to, že za chvíli tady začne asi praskat a roztrhá se, no, takže jsem si dobil, kolik 1000 km ta sedačka vydrží. Mimochodem tady už je díura, jo, a to, ty vole, ta sedačka má na to stejně jak ta motorka prostě. Takže jako nevím, no, jak dlouho vydrží. Já jsem viděl video, nějaký ruský, kde byla betka, takováhle, ten chump, jo. A ty vole, byla ta motorka skoro jak nová. Spolu s celou sedačka jak nová. A tu ta úplně roztrhaná, jo, na hadry, jo, takže uvidíme. A každopádně motokufřík vypadá takhle. Takovýhle znokufříček, jo, prostě. Ty vole. Já prostě ty vole úplně už vidím, jak teďka už fakt jenom ty vole prud přes záda a můžu s tím jet na ty ryby, ty vole. To je šílený. Bez těch stupaček vypadá takhle, ta kivka. Jinak řetěz už bych chtěl namázat trošku. To uděláme dneska asi. Jo, tady můžeme vidět, jak je to sportovně navařené v chill. To je úplně stejný systém uchycení stupaček, jak mám na Pinskovi. Kryt řetězu je přidělaný pružným lepidlem a ještě to furt drží, jo, to je taky zajímavý. Jakmile upadne, tak ho vyhodím a nebudu ho tam mít, jo, pak koupím na technickou nový. Tak, jak si ukážeme ještě jeden kufr, jak funguje. Rekapitulaci otevřu, jo. Teď si musím napsat adresu a jméno, kdyby mi ho někdo chtěl ukrást, tak by mi ho potom vrátil, že? Když tohle zmášeme, tak se stane toto. Jo, tak to odjistíme, otevřeme. V kufru zatím nic nevozím, jo, kromě té brašny, co tam byla už. Zavřu. A teďka zaklapnu tímto způsobem, jo, tak je ťuk. Ty vole, by se mi to povedlo. Jo, je tam a tady zase ho zmáčkneme. Co nejvíc, kufr urveme, jo. Počkejte, moment. Jelo auto, tak jsem to nechtěl ukazovat, jo, takže takhle kufr si můžete vzít domů. Máte tady jenom tu plotnu na tom, tak by to vypadalo bez toho. Krát, že je chycená těma fofrpáskama. A pak to krásně narazíte na tu plotnu, srem je teda, že v tom musí být klíček. Jo, ale takhle jo, vidíte to, já vám to ukážu, hej. Jo. Takhle jo, zarazím. A ono to jakoby drží, ale já nevím, se to teďka nějak nevede. Jo, hele, teď to uvidíte. Jo, hop, je tam, jo. Otočím klíček, vytáhnu klíček, tohle se vždycky to, tak, a je to, top. Teďka si ukážeme, jak to chytá za tepla, ten motor je pořádně prohřátý, to máme na to 1083. A jinak včera mi začalo volno ve čtvrtek, tak chci, mám takový prodloužený víkend, chci vědět, kolik najezdím za celý víkend, zatím jsem najezdil za 2 dní 54 kiláků. Jo, nemáme zmáčknu spojku, a to mi sere. Že musím mačkat tu spojku, protože když to chci nastartovat bez plynu, tak to můžu s tím točit, jak chci. Musím malinko přidat plyn. Pak to je prvé chytné. Protože tady máme malý problém, že je tady trochu vůle. V té rukojeti, jo. A teprve jako teď, jo, teď. Teď přidávám teprve plyn, jo. No, takže to je taková menší nevýhoda. Jinak jsem zjistil, že ten starter pohání ten motor řetězem, jo, když startujete. To je taky zajímavé. Když má vlastně dvoje rozvody, se dá říct. Takže tak jak, že já vám ještě ukážu, jak na betce udržu řetěz a jak na betce vlastně si dopneme plynové lanko. A jinak co se týče toho benzínu Verva 100, tak betka na ní jezdí úplně stejně jako na normální Natural 95. Takže tam vrvu lejt nebudem. Takže jediná motorka zatím Peugeot Vivacity. Na ten to jezdilo dobře, na ten benzín. Takže já se vám ozvu doma, než budu mít čas, tak si to ukážem a to bude všechno. Tak, teď se ještě ukážeme, jak na betce dopnout plynový lanko. Já teďka momentálně ho rozhasím, jako to bylo.
byste to mohli vidět. Co se mě rozhlasit asi hned to lanko. Počkejte, ho rozhlasím, jo, a takhle to bylo vlastně to, jo. Počkej, tak takhle to bylo původně, ten šteluň, tady ten, je úplně totálně stejný jak na čínském motokole, jo. Teďka vlastně můžete vidět, že vlastně má tady v ruku takovouhle vůli. A volno bych to držíte, ten je nastavený na karburátor, na šoupátku, na tom šroubu. A má to takovouhle vůli. A vy vlastně, když potom to chcete startovat, tak vlastně nenastartujete na volno, vy musíte takhle a ještě jakoby takhle přijat, jako takhle přijat plyn, jo. Což je špatně, takže my vlastně teďka musíme to nastavit tak, aby tady ta vůle vlastně nebyla. A to se nastaví tak, že my vlastně budeme to vyšroubovávat, to je ten stavěcí šroub. Jo, a vidíme, že ještě je tam trochu vůle, tak ještě povolíme. No, ještě jednou. Už je moc. Takhle, já to zkusím. Takhle třeba, no. To by možná mohlo stačit. Teďka jakoby dáte kontramatku a teďka jakoby stáhnete klíčema. Já to stáhnu klíčem a ozvu se u startu. Tak. Jo, teďka to funguje, takhle to má fungovat, jo, ani tam žádná vůle, tady takhle vůle, jo, ale jako když to tam, jo, vidíte, že to je úplně nepatrná vůle. Teďka zasunu klíček, jo, a zkusím to, jo, já nevím, jak to mám udělat, abyste to viděli, ale prostě zmáčkneme tlačítko a nešlapu na plyn. Ha? Teďka už to chytá bez plynu. Jo, a ideální volnoběh. Jo, a ještě zkusíme na kopávačku, jestli budeme muset přidat plyn. Ne. Funguje to výborně, tak jo. No a teďka si ukážeme ještě, jak namažu řetěz. Takže napřed je dobrý mít řetěz na plyn na správnou tenzi. Co tady ukazuje na kivce tady ty čárky, jo. S tím, že mě třeba tady ta první na druhé straně chybí. Kterou naplní na druhou čárku, jo, a vždycky to zkusíte dopnout a zjistíte vlastně, že se projedete a tam taková vůle, jo, a tam je vůle tak 4 cm. No, ale pak to dopnete, projedete se a zase je tam vůle 4 cm. Nechápu, jak je to možný. Takže je dobrý se na to vykašlat, protože vlastně jak si sednete, tak tady dojde vlastně k přepákování, jo. Jo, a vlastně tím se ten řetěz dopne, jo, takže když se na to sednete, tak už ten řetěz nebude mít takovou vůli, a už bude mít třeba jenom takovou vůli, jo, takže tak. A když jedete ve dvou, tak buď ten řetěz musíte povolit, anebo dát tlumiče, aby byly natvrdo. Tak, a teďka si ukážeme, jak ho namazat. Tohle to je můj takzvaný malý řetězový servis, že vezmu jenom mazivo, a tady mám Wirt, jo, třeba. A je článek po článku, jo, otočíme. Jo, dívejte, jo. Jo, a takhle článek po článku namažu. Jo, otočím. Jinak trze to je na svém blokách, ale je tam docela, jako docela vůle, no. Ale má to tak být. Takže já to namažu celý a pak si ukážem, co dál. Pokud nebudete mít nějaký volej ve spreji, tak stačí použít obyčejnou malinkou vlastně stříkačku injekční s hladičkou, anebo klidně něco jiného. Jo, já nevím, třeba plácnu malou olejničku, co dřív byla na olej na kolášicí stroje, nebo i tenhle volej můžete použít. No a máte to. Teďka vlastně řetěz máme namazaný,
tak budeme takhle točit za zadním kolem, kde líný může nastartovat, dá tam čtyřku a plnej, jo. To je na každém z vás. Takže to protočíme. Pomaličku. Jo, žádný kvalt velký, tak. Tak, no a vlastně takhle máme namazaný řetěz, jo. Můžete vidět, že už se články nelesknou. Teďka přebytečný mazivo, jo. Takhle, jo, utřu do hadru, jo. Té mazivo je funkční vevnitř řetězu, ne nahoře. Nahoře je to jenom bordel a špína. To je pak, ten volej samozřejmě z černá, nebo jako v motoru prostě, se na něm udělá otěr. No a pak ten řetěz akorát špíní a všechno. A nalepí se na to písek a tak. A když mi někdo tvrdí, že já nejezdím v písku, že já na tom nemám písek, tak mi mluvím o tutom písku, jo, vidíte, jo. Tak to je ono, jo. A tuto se nalepí i na řetěz. Tak takhle vypadá namaždaný řetěz, jo. Když na něj šáhnu, jo. Je špinavý stejně, jo, tak to je ono. Když to protočím, tak to dělá tu ten zvuk. Jo, už to tulik nechrastí, protože je to prostě přemazaný. Tak to je všechno z tohohle videa. Někdy jindy, až budeme zase dělat nějakou údržbu na betce, vole, daj mi lítej nějaký zasraný holuby na střeše, si děláte prtel, ty vole. Někdy příště si ukážeme údržbu na betce, velký řetězový servis, což znamená vyndat řetěz, vyčistit, promazat a tak dál. Potom si řekneme, kde je ideální na betce měnit řetěz. Já si myslím, že ještě není ideální čas měnit řetěz. A nebo popřípadně jaký řetěz koupit, jestli originál Čínu, nebo nějaký japonský, nebo čezeťácký řetěz, jo? A tak dále. Budeme všechno zkoušet a uvidíte to sami. Tak, to je všechno z tohoto videa. Další video, nevím, na co se můžete těšit, budu dělat polosu na feldě, ale na to se netěšte. Já to nebudu natáčet, v těch polních podmínkách se to nedá natáčet. Absolutně ne. Takže když bychom pak natočili o víkendu, možná teda nějaký vejlet s betkou, jo, třeba kolik kilometrů jedu ten den na betce, jo, nebo něco takového, ale betka vlog jako takovej to asi nebude, to uvidíme. Takže se mějte, odebírejte, lajkujte, komentujte, sdílejte, že to znáte a čus.